Ahoj. Tak. Tak se tu vidíme opět. A opět to budu dnes vykládat z karet truchlení, které jsem vyrobil tento rok a které nás zavádí do oblasti smutku a smutnění a truchlení, ztrát a jak se s nimi vyrovnat, co u toho můžeme prožívat a tak. A uvidíme, kam nás karty zavedou dneska. Tak já si je tady zamíchám. A chodí mi tahle karta. Do rukou Matky Boží. Pojďme si ji sem dát. Tak. Do rukou Matky Boží. V téhle kartě mám teď uloženou takovou hlubokou zkušenost. Nevím, jestli to pojmenovat jako duchovní ego, ale je možné, že to duchovní ego není. Možná to je prostě jenom nějaký způsob, jak se nechceme vlastně vyrovnat se ztrátou. Do rukou Matky Boží vlastně to zní krásně, jako svěřit někoho do rukou Matky Boží. Ale co se děje, ten moment, když to nechceme dovolit. Chodí mi, když je někdo dlouhodobě nemocný a pečujeme o něj. A nemusí to být s tím jako vázané, to samozřejmě vůbec. Ale vlastně asi možná víc, když s tím druhým máme tenhle úzký vztah, tak máme dojem, že my jsme ty, kteří o něj jakoby pečují, a když o něj přijdeme nebo přicházíme, tak vlastně vzdorujeme tomu, že ho chceme propustit, že ho nechceme propustit vlastně do rukou té Matky Boží. A tak nějak si toho člověka nebo určitou situaci nárokujeme. Do rukou Matky Boží. Já se na to jenom víc naladím ještě. Jakým způsobem o tom hovořit? Jako můžu mít vztek na to, že se to stalo a že ten druhý tady najednou není. A můžu chtít toho druhého mít tady vedle sebe. Jako si ho vlastně nárokovat i po smrti. Že vlastně nedovolím jeho duši, aby odešla. A vzdoruju vlastně té Matce Boží, která teď nad jeho duší vlastně získává tu moc pečovat o ní, naplnit ji láskou, přijmout ji. S čím vlastně bojuju? Říkám si, že žena to může mít obzvlášť těžké. Partnerka, když ztrácí milovaného partnera. Protože ho musí přenechat jiné ženě, která o něj bude s laskavostí pečovat. Najednou mi ho jiná žena bere
s rukou pryč. Do rukou Matky Boží. A přitom je to krásný a uvolňující zážitek. Propustit tu duši do světla. A odevzdat vlastně všechno své trápení spolu s tím. Ale já tu zůstávám najednou nepotřebný. A s prázdnýma rukama. A najednou duši toho milovaného člověka drží v náručí někdo jiný. A já to už nejsem. Do rukou Matky Boží. Nehledě na to, že nejde o to, zda věřím. A nejde o to, jestli jsem přímo jako věřící. Jde o to, že principiálně vlastně vzdoruji tomu, aby duše našla klid a opečování v jiné sféře, v jiném místě, v jiném čase, v jiné formě. A to je náročné. Stejně jako je náročné jít svou vlastní cestou. Začít hledat a své nové bytí a svou novou podobu bez milované osoby. Najednou je to prázdno. Co na tom, že jsme se s tím člověkem dohadovali a přeli. Co na tom, že jsem ke konci třeba měl pocit, že tam už není láska a možná tam byla velká únava z péče. A možná tam byla i úleva, za kterou cítím vinu. A tenhle mix té úlevy a té viny a toho strachu, že tu zůstanu sám, mi vlastně brání podvolit se té síle. Podvolit se rukou Matky Boží, která s otevřenou náručí přijímá tu duši. Do rukou Matky Boží. Mohla by to být úleva. Mohla by to být úleva mít to vědomí, že o duši milovaného člověka je postaráno. Možná by se i mé duše jako truchlícímu ulevilo. Ale mám z nějakého důvodu strach se tomu podvolit. Naplňuje mě to vlastně posvátnou hrůzou. Že záleží pouze na mě. Jestli to dovolím. Jestli dovolím propustit tu duši. A vědomě jí svěřím. Do rukou Matky Boží, která to čeká. Se svými anděli, chce se mi říct.
Je to laskavé pohlazení nebes. A přesto, možná právě proto, že tu nyní stojím s prázdnou náručí, a se všemi svými pocity, počitky z procesu truchlení je pro mě velmi těžké udělat ten jednoduchý rituál. Co by se muselo stát? Abych se tomu podvolil. Musel bych víc věřit? Musel bych připustit, že se obejde ten druhý teď už beze mě? Najednou světlo smráká se v mé duši. Když už nebudu tím jediným, kdo se o něj stará a kdo o něj pečuje. Možná se potřebuji vyrovnat s tím, že mám strach o to, kdo se bude starat o mě a kdo bude pečovat o mě. Teď, když tu ten druhý není, ty pocity ve mně rostou. Do té doby jsem mohl pečovat a starat se o toho druhého, protože tak se to dělá. A teď už ne. A já tu stojím jako osamělý strom. Kdo k němu najde cestu? A najde vůbec? Ale jemný svět luny odrážející se v jezeře je jako péče Matky Boží, která mi laskavě svítí na cestu. Na tu mou vlastní cestu, na které se setkám s andělem hmotné reality. Který mě vítá zpátky do života. Který roztahuje svá křídla, aby mě přidržel na zemi. Snad abych neměl touhu za tím druhým jít. Protože moc dobře ví, co se všechno ve mně v době truchlení odehrává. Stojí mi v cestě a říká: nespěchej, buď tu se mnou ve svém zármutku a oplakej své ztráty.
Nenech se vyrušit. Odevzdej mi všechna svá trápení a starosti a bolesti. Vyživ mou půdu, o kterou se starám, a odevzdej ji vše, co nezvládneš. Nemusíš všechno zvládnout sama. A když se ještě otočíš, tak uvidíš stoupat duši vzhůru. Požehnej ji na té cestě. A podívej, jak Matka Boží prosvětluje temnou krajinu zármutku laskavou péčí. Je ticho. Není slyšet žádný zvuk. A v dešti, který se snáší z nebe, můžeš najít úlevu. Příroda pláče s tebou. Nebo za tebe, pokud už si všechny slzy vyplakal. Před tebou se otevírá dlouhá a možná těžká cesta. A možná je na té cestě spoustu věcí, kterých se bojíš a které ti nahání hrůzu. Možná se bojíš svých vlastních sil, které v sobě musíš propudit, abys šel s odvahou dál. Možná se bojíš, že ti nikdo nepomůže, že nikdo neuslyší tvoje volání. Svěť si svou tmou na cestu, protože z tmy se rodí všechno, jako z prvotního ticha. Rodí se i tak tvůj nový život. A ty smíš vykročit na tuhle cestu. Když zanecháš milovaného člověka v rukou Matky Boží. Tak ti svou cestou.
seber svou odvahu a sílu. A projdi tmou tmoucí. A nechej prozařovat tmu světlem Matky Boží, které proudí z tvého srdce jako dar za oběť, kterou si přinesl. Možná přijde čas pokání. Možná přijde čas radosti. Ale já tě na tu cestu teď už propouštím. A ty můžeš jít. Chceš-li. Nebo tu ještě chvíli postůj. Potřebuješ-li. Jdi rázně zpočátku, ať překonáš svůj strach a poté zvolni a nadechni se. Uzurpuj si pro sebe chvíle radosti, které na té cestě objevíš. A skládej je do svého košíku, dokud v něm nebude dost radosti pro to, abys mohl opět žít. Není třeba se smát. Není třeba se usmívat. Můžeš být v svém zármutku plně a oddaně, jak to tvé srdce žádá, ale sbírej po cestě radost jako kvítí do svého šatky a v danou chvíli, kdy to bude příhodné, tě radost zaplaví. Zkrásy života kolem. Svědomím toho, že je o tebe i tvé milované postaráno. Vítej v novém světě. Já cítím, že to takhle nechám.